Praze v hale na Podvinném mlýně se dnes představila česká ženská i mužská volejbalová reprezentace v rámci zápasů Evropské ligy. Čeští volejbalisté nastoupili proti Finsku s tím, že jim chtějí oplatit víkendovou porážku. České volejbalistky porazily v Evropské lize Španělsko opět bez ztráty setu. Český výběr přehrál hráčky z Pirenejského poloostrova podruhé během 5 dnů a po zásluze vede tabulku skupiny C. O medailový hattrick se na olympijských hrách v Tokiu chce pokusit kajakář Josef Dostal. Na hrách pod 5 kruhy v roce 2020 by chtěl startovat na své individuální trati na 4 kajaků a plánuje předat i závod na double kajaku. Házenkáři Zubří vybojovali v extralize opět bronzové medaile. V rozhodujícím 5. utkání o 3. místo porazili vítězové základní části Lovosice 35-31. Do Nového Města na Moravě, kde se o víkendu bude ve Vysočina aréně konat závody světového poháru horských kol, se už sjíždějí první závodníci. Mezi nimi i český reprezentant Ondřej Cink, který je nucen po pádu v posledním závodě světového poháru řešit bolavou nohu. Zdeněk Štybar pomohl italskému spurterovi Eliovi Vivianimu vyhrát na Giro d'Italia už 4. etapu. 4 dny před koncem stále vede Brit Yates. Po 3měsíční pauze zaviněné nemocí skončila Lucie Šafářová na antukovém turnaji ve Štrasburku ve 2. kole. Novým koučem fotbalistů Arsenalu se dnes oficiálně stal Unai Emery. Na lavičce londýnského klubu nahradí Arsena Wengera. Na amatérské cyklisty čeká další výzva, kterou připravil partner Českého cyklistického svazu. Je to unikátní projekt Lví stopa. Na oslavu z tého výročí vzniku Československa objedou cyklisté vyznačenou trasu ve tvaru dvouocasého lva. Nevidomý plavec Miroslav Smrčka patří mezi nejlepší české paralympijské sportovce. Podmínky pro přípravu ale ideální nemá. V bazénu v Ústí nad Labem zatím musí svoje tréninkové dávky absolvovat mezi rekreačními plavci. Na ČT Sport následuje motoristický blok. Mějte se krásně, pěkný večer a zítra na viděnou.